Dnešní den začnu odšťavněním pomerančů. A co je teda úplně super, je takovýhle malý odšťavňovač, který vlastně jde dát jakoby do elektriky a takhle, jak na to tlačíte tím tou půlkou toho pomeranče, tak z toho jde šťáva. Já se přiznám, že jako klasický odšťavňovač jsme měli půjčený od mamky, ale že jsem na to prostě hrozně líná to rozdělávat, vymejvat, i když šťávy jsou super, to určitě. Takže aspoň takhle ty pomeranče nebo i grepy na tom jdou, citrony a tak jsou super. Já mám tenhle ten už prostě strašně, strašně dlouho a dá se to prostě sehnat za pár stovek, takže si myslím, že tohle je fakt super tip. A je to vážně pecka. Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Tady máme i Rendiu, Meganku, tady někde Mijunku, Nelinka je schovaná. A já vás vítám u nového vlogu. Dneska sobota je krásně, vždycky, když prostě svítí to sluníčko, tak je člověku hnedka líp. Takže já jsem si říkal, že dneska vám něco natočím. Mijunka, no ty jsi šekulka? Ty jsi blázínek. Mijunka, čau. Čau. Ha. No Meganko. Chcete taky pozdravit? Meky, koukej, co mám za dobrutku. Kostičku, veganskou. Tak to bude hned ta hejt prvních pár vteřinách. Veganský dělat. Kostičky jsou nejlepší. Musím teda říct, že po pár minutách venku jsme zmrzlí jako blázen. Foukat strašně mrazivo, ale za oknem to teda vypadá, že je úplně třeba 20 stupňů. A taková malá sváča ještě bude. Tato tyčinka, tu jsem měla asi jenom jednou a je dobrá, a hruška. Před pár dny mi dorazily nějaký věci a říkala jsem si, že vám to ukážu i tady. Pokud mě sledujete na Instagramu, tak už jste to teda viděli, ale přijde mi to super, tak vám to chci ukázat. Takže přišel mi balíček od Biody, což je veganská, netestovaná gerie. Jo a proč to jinak tady ještě furt mám takhle v těch krabicích, tak protože se to vždycky takhle schovávám, abych to pak mohla v klidu nafotit, nějakou fotku na Instagram a tak, abych vám pak mohla sdělit, jak s tím jsem spokojená. Toto je na plenky a má to být jakoby dezinfekční i při nižších teplotách, aby zase se ty plenky neničily, když je perete při vysokých. Toto je mýdlo přírodní. Tohle je prací prášek, který jde používat asi podle mě současně s tímhle, anebo i prostě na klasický prádlo pro dospěláky, pro děti, jak potřebujete. A tohle je na nádobí, což je super. Já si myslím, že se hrozně těžko schánějí nějaký jako netestovaný, ještě veganský, takže kdyby vás tohleto zaujalo, tak se to dá sehnat třeba na Rohlíku nebo na Ekoné. Musím se jít pro malý pomocníka, tady vidíte další nohy a jako druhý je teda tenhle ten diář i s takovýmhle průvodce na cestě svou vizí. A tam je spousta takových různých, jakoby řekla bych, úkolů, ale i hrozně zajímavých jako textů. Proto když byste chtěli třeba změnit trošku nějaké své návyky, myšlení a tak dále, takže to je fakt krásný. No a ten diář sám o sobě je ve dvou verzích. Já jsem vybrala tu, která nemá takovýto týdenní jakoby rozdělení dní, takže vždycky tam ten měsíc je jenom takhle. Protože jsem si říkala, že přeci jen je už jako konec února, takže bych to nevyužívala 100% jenom jako diář, jako na nějaký schůzky a tak dále. Hlavně já toho teďka ani tolik nemám, že jo, když jsem doma s Nelčou. Ale jsou tady prostě svátky, což je super. Takhle si myslím, že když člověk chce, tak se mu tam taky nějaký drobnosti vejdou. Ale hlavně tam je pak vždycky za každým měsíci jakoby shrnutí, co se vám povedlo, nepovedlo. Pak zase na začátku dalšího měsíce, na co se těšíte, na co nesmíte zapomenout, na co se zaměříte. A takhle je teda normálně těch 12 měsíců a pak tam je ještě spousta dalších jakoby poznámek, co udělat, co zařídit, nějaký dlouhodobý cíle, co je potřeba koupit, jestli jste si někdy něco třeba půjčili, nápady na dárky, že jo, to pak vždycky na Vánoce. Já jsem pak vždycky měla milion lístečků v tom diáři, třeba i výdaje, úspory, což je prostě fakt jako super. Jídla, to je prostě taky bezva. Na to teda chystám něco speciálního ještě pro vás, já co vyrábím, tak to vám pak taky dám vědět. Mapování, ne? No prostě je to fakt, jako by si myslím, hrozně, hrozně hezky udělané. Já jsem strašně mile překvapena a nemyslím to říkala na začátku, ale jeden takhle ten diář i s tím průvodcem,
budete mít v soutěži. A zasoutěžíme si o to teďka už v neděli. Na Instagramu. Je tam Nelinka v zrcadle? Yeah. A jsi tu tatínkami? Čau, opička naše. Čau, láska. Ahoj. Ahoj. Vy jste ale krásná dvojka. My jsme trojka. Nelisku, jsi tam s tatínkem? Myslím, že Nelinka je u tebe spokojená. A já nahodila trochu fasádu. Musím říct, že třeba jednou za týden, jednou za 14 dní je to jako příjemný. Se třeba vyžehlit vlasy, namalovat se a tak. No a jdu vařit oběd. Dneska budou baramborový noky s tempehem a sezením. Tady to jsou jenom uvařený, oloupaný a najemno nastrouhaný brambory. Do toho přijde trošku soli a mám tady hrubou mouku a špaldovou mouku. Takže to si myslím, že by mohlo fungovat. Ten pech jenom na kostičky opečeme a zelí můžete buď to koupit, anebo třeba moje mamka normálně nakládá si každý rok, takže to pak v tom je jenom jakoby kmín, cibule, vždycky trošku propláchnu a pak to trošku doslazuju, protože máme radši to zelí takový jako sladší, můžete taky použít cukr, syrup, co chcete. Hrně na mě ještě volal, abych nezapomněla dát cibuli, s tím tempem osmahnout to měl pravdu. Jinak je to hodně tak, že vždycky dělám i do mrazáku a doufám, že budeme mít oběd i na zítra. A ještě na mě Rendě volal, že si můžete udělat kuličky, osmažit je a máte to jako krokety. Ještě něco, Rendě? Všechno. Všechno. Děkujeme za pozornost. Ano, děkuji. Ještě jsem si tady proč toto udělat takový gel z chia semínek a z vody. Asi 2 lžíce chia a 4 lžíce vody, aby mi to líp drželo u sebe. Tady jsem si oddělila to... s čím budu pracovat, je dobrý si lehce nalohčit ruce a to těsto nepřehánět to s tou moukou, ale aby vám prostě drželo hezky u sebe a nějak extra se nalepilo. Tak je výborný, když to třeba ozvláštníte špenátem nebo dýní, že to normálně do toho těsta přidáte, ono to změní barvu, ale zlehka i chuť, jenže špenát mi Rendě nejí a dýní teďka nemám. Takže takhle obyčejně bramborový, ale myslím si, že je to takový jako fajn tip na oběd. Třeba i pro nějakýho masožrouta. Tvary jsou samozřejmě na vás, můžete klidně dělat takovýhle kolečka, ještě třeba ozdobit vidličkou. U nás se to vždycky dělalo takhle doma, takže se prostě udělal had a pak se dělali takovýhle špalíčky, takže takovej rychlotyp. Dobré ránko, kdo bude papat ještě dřív než mamka s taťkou? Kdo spočítá všechny brady? Jedna, druhá. Taťko, teď to je dobře. Jak by to bylo krásný, kdybych jsem se já třeba radovala z každého přibraného kila, tak jako z Nelčinýho. Nebo já. No, ty by ses radoval. Není den, aby mi někdo nepsal, jestli nemáme nějakou alternativu k Vigantolu. My teda používáme Vitashine. Je to teda to Dčko, je to jedno stříknutí, je 100% doporučený denní dávky. Takže já bych to pak jako konzultovala s pediatrem, my jsme domluveni, že budeme dávat jedno stříknutí a už bude Nelinka trošku větší, takže dáme třeba ty stříknutí dvě. Jinak ten Vigantol maminky nechtějí dávat, ani já jsem nechtěla, kvůli tomu, že tam je palmový olej, z kterého by ty děti mohlo bolet bříško. Tady v tom je nosič kokosovej a ještě jsou na trhu další, co já vím, tak dva, ale asi jich bude víc, v kterých není palmový olej, ale je v tom něco jiného, tak já vám to ještě napíšu dolů a některý jdou sehnat normálně v lékárně, takže to jenom tak, jestli vás to zajímá. Takhle vypadá finále. Je to moc dobrý, ty bramborový knedlíky tam možná mohly být o malinko, chvilinku míň. Jsou trošku rozbařený, ale chuťově to je bomba. Nelízku, kromě toho, že jsi celá uslintená, tak máš dneska dobrou náladu, viď? Ano, protože doma i tatínek. A jsme doma všichni jako rodina. Ví? Tak dneska je krásný den, to je dobře. Mňamině, ty nás chceš všechny sníst? Jo. Proč neděláte klavinky? Ano. Čau. Počkej, teď natočíš, jak jdu k tomu autu, jo? Až někomu... Rendě říká, že nám koupil nový auto. Chtěla se jenom říct, že jdeme na nákup.
Nemáme doma moc co jíst a v Lidlu by měly být teďka nějaký veganský dobroty. Takže zkusíme si ještě něco ulovíme. A je to teda docela mrazivý, já jsem nemohla najít čepici. Šli jsme hlavně pro veganskou zmrzku, kterou neměli. Takže Randy je hodně smutný. Začala nám chumali, to nevím, jestli je vidět. A koupili jsme si spoustu dobrot, takže se budeme se stejně zase večer nebo zítra jít na nákup znova, aby jsme koupili víc nějaký zeleniny a takových těch potravin, z kterých se dá vařit. Takže jenom, aby to zase někdo neměl potřebu komentovat, tohle to jsou prostě výjimečné věci a jinak normální jíme ovoce, zeleninu, blablabla. Bla, bla. Znáte to. To bude pro tohle video všechno. Já vám děkuju za zhlédnutí, budeme se těšit u dalšího. Mějte se krásně a ahoj.